V tomhle krátkém videu bych chtěl představit laciný gigabitový POE reverzní switch od firmy Vitek, což je asi teda nějaká hodně čínská firma. Jedná se teda o plně gigabitový switch, který má i jakýsi management. Je to provedení kovový. Tady máme teda štítek. Porty 1 až 7, tam je PoE-in, to znamená, můžete tam napájet. Potom poslední port je PoE-out. Tam, jakoby, jakým napětím vy to napájete, tak takový napětí dostáváte na tom autu. Měřil jsem to, ale je tam nějaký zhruba 5 V, no 5 V, 4 V, 3, 4, 3 a 4 V rozdíl. To znamená, že to budete napájet 24 V, dostanete tam nějakých 20 V. Tady potom je ještě tenhle ten DC jack, tam je výstup nastavitelný pomocí tohoto jumperu, tady je to napsaný na tom štítku. Nejvyšší tam je možný nastavit 12 V, což tím jakoby, můžete napájet, jako, což je docela dobrý, můžete tím napájet nějaký třeba Wi-Fi router, který typicky um, 12 V, anebo se ten, dá se to ještě přepnout na 5 V podle toho štítku. Takže to je docela užitečný. E, tady je potom vidět na té desce, že to má nějaký, nějaký jakoby v ochrany pomocí diod, ty jsou jakoby stejný a tady na tom posledním jsou ty diody vůči tomu přehození, samozřejmě logicky, protože to je in-out. Co se týče toho managementu, tak na něj si můžeme tady podívat takhle v rychlosti jenom. Dá se tady relativně nastavit dost věcí, ovšem nemám to přesně vyzkoušený, jak to funguje, ale na to, kolik to stojí, stojí to něco v okolo sedmi stovek, tak se tady dá nastavit spousta věcí, takže se tady dají nastavit VLANy, dá se tady nastavit nějaký QoS priorizace, dá se tady nastavit loop prevention, dá se tady nastavit izolace portů, je tady toho docela na to, jakkoliv to stojí dost, Akorát jediný, co jsem nenašel, je nastavení nějakého SNMP dohledu, to jsem nenašel. Statistika je tady i vidět, kolik tam teče. Lze si tam vynutit i třeba, aby se tam to linkovalo na 100 megabitech, takže ty rychlosti se tam dají nastavit. Praktické zkušenosti zatím se s tím nemám úplně, takže nevím, jestli se ten management třeba nebude zasekávat nebo něco takového. Docela to i očekávám za tu cenu, ale třeba mě to příjemně překvapí, nevím. Je to, je to jakoby switch pro specifické použití, není to úplně jakoby standardní switch, právě protože to má několik poe vstupů. Takže takhle, ještě tady takhle přední, přední kryt, který tam je. Je pěkný, že to je teda cel, celokovový, takže takový bytelný řešení. Takže to je všechno a díky za pozornost.